Vás u dnešního videa a dnešní video je Minecraft. A je to teda druhý díl let's playe. Protože mám tady krumpáč, řekněte mi to někdo. A já musím najít svůj dům. Jde se na tohle. Ne. No ne. Takže budu se tady podívat. A mě napadlo, že bych mohla jít v nějakém díle na nějaký výzkum. Někdy už nebude sníh, že bych prostě hledala nějaké další vesnice. Tady tenhle dům je hezký. Nejte, se mě líbí víc než ten můj. Zkusíme se mě to zabije. Hej, Lucena. A jo, přestěhu jsem, ať zkusím, jestli nezabije. Logicky by mě to zabilo, ale Minecraft je trošku jiný. Takže mám tady mapu. Jo. Já jsem trošku hrála mimo kameru. Jenom tak jsem tady prohlížela tu vesnici. Mám 2 emeraldy. To je to, jak na obchodávání s vesničanama. To už jsem měla asi tak minule, já nevím. Já už nevím, protože když jsem hrála za kameru, tak mě to trošku dávněji. Takže tak. A se tady podíváme do nějakých domů. Je tenhle zrovna takový útulnější. Je ten obsidian, jo, tady. Což já tady nemám sníh. Hej, do mě kopal sníh, já se vykraftím lopatu a dám se tam. Počkej, mám tady lopatu. Nemám, ale mám sníh. Vlastně mě se rozmydla, jak jsem hrála za kamerou, jo. Už to chápu. Mapu teďka potřebovat nebudu, ale nechám si u sebe i tak. Krumpáč nechat to. Emeraldy taky ne. A tohle taky ne, tak. Taky nechám u sebe. Takže. No, raději s Meškem tady povídat nebudu. Takže. A já půjdu, já počkám taky, že v tomhle videu. Tak jsem těšila toho. Já se tady půjdu podívat po zvonku ne. Po něčem. Počkej, ještě nechci zabít. Ten už no, teď už pryč. Ne! Ej, on tohle. No to je jedno, tak s ním už obchodovat nechci. Kašlu na něj. To tady vás je. Co ty prodáváš? Jo, já jdu teda na dřevo, na to jsem chtěla jít, na dřevo, jo. Už si vzpomínám. Tady je nádherný dřevo, počkej, z baráčku, mám brát baráku. To je ta kovárna, ne? Já se tady podívám do truhlice. Železný boty, ty si beru, děkuju. Počkej, ale já mám lepší. Tak ty se potom dám do čestky. Jo, tady jsem prostě byla minula. Takže asi nebudu platit. Dej si na tajněčku vezmu dřevo. Já to dřevo potřebuju. Jako mohla bych si jít na to, že nějaký stromy, to tady neberu vesničanům, ne? To bych mohla. Tak. Teď. Chci dřevěnou nebo normální? Teda dřevěnou. Dřevěnou nebo kamenou. No tak tohle je nádherný. Tohle jsem v Minecraftu ještě nezažila. To je fakt nádherná. To je nádherný. Jo, tady se zapomněla toho. Zapevnila toho vesničana. Jo. Tady není čestka. No tak nic, ale dobře nenechám, protože je tu přece jenom zima. Tady je. Tady jsou kamna.
a poslala, tak nevím, jestli to vůbec někdo bydlí. Jako v tomhle by jim moc teplo jako nebylo, ale na tohohle se tak jdu podívat. Tady. Je tu vůbec někdo? No tak si zavřít před nosem, to už není možný. Fajn. Tamhle můj dům, ale... Já vlastně mám sníh, proč celou dobu lopatu. Řekl by to někdo. Takže celý 4 minuty. Nevím, několik minut už. Tak prostě hledám dřevo. No, nevím. Tady vykraftit sníh. A tohle nemůžu a nemůžu, no. Jde, potřebuji sníh, no. Takže tak potřebuji lopatu. Mám pouze 2 a já nechci bloky. Tak v tomhle vytěžit. Tam nemám dost styků taky. Takže jo. Jdu si vykraftit lopatu. Tohle sem vrátíme a dáme lopatu. A jde se těžit. Tady třeba tady to asi hroudy. Tohle vezmám, mám rovnou 13. Teda až 13, 16. Já neumím mluvit. Fajn, tady tyhle 2 dám tady. A na tohle potřebuji 18. Fajn, takže si udělám s kolem celého baráku. Já si prostě s kolem celého baráku, to vypadá hezčí. Yes. By stačilo. Ale ještě tady takhle můžu to dělat. Tady to takhle tady. Už nechám si jít vyspat. Tohle takhle někde třeba tady takhle hodím. Tak. Tohle tady uložím a dostanu. Tak, dobrý ráno. Chci se podívat. Jo, vezmu si ty emeraldy. A já chci... Zaplavač neberu, minule jsem se tam zapálila. A to už nečekejte jako minule. Já chci si... něco koupit. Hej, já nechci skákat na postelu. Takže tady je. Tady je tenhle dobrý. Můžu s tebou halo obchodovat? Jo. Můžu za 2 emeraldy. Jako fakt nic dobrýho nemáš. Nemáš nic dobrýho. Nemáš. Tak čau. Ach jo, čekala bych něco lepšího. Hej, tady je dřevo zadarmo beru. Tuto si tady takhle vložím, ať nemáš tmu. To dřevo tak určitě moc nepotřebuješ. Já toho potřebuji víc. Mám třeba na to peníze dost. Hej! To už není možný. To už vážně není možný, víš to?
tak se chci prostě opatřit. Jablka si nechám, já mám i zlaté mrkve vlastně. Já jsem zlatou mrkvu, já si vezmu, ty si vezmu k sobě. Ty nevím, proč jsem celou dobu neměla u sebe. Ale jinak se právě s ním. Tak. A fajn. Jdeme. No, mrkví mám dost, ale bylo bych se jich víc. Proč jsem to dveře? Tady zrovna vedle mě je takováhle louka, teda louka. No tak tady je takové. Cože, co to má za bramboru? Aha, takhle to se poslední brambory. Děkuju. Tak. Prostě máš něco dobrýho. Tak kdybych před tím golemem ještě chytla toho vesniče. Tady je Iron Golemem. Poslední mrk, alespoň mě tady mrková louka. Je to farma. Hej! Ty jsi mojím zohru. Co prodáváš? Chleba? Jo, to se ty zase. Jasně. Já se budu ložit věci domů. Je led. Led je hustý, prostě vždycky. Vždycky mě to překvapí, když led moc dobře znám. Tak tohle se voda nečekala. Koule se mě bude ještě hodit sněhu. Nestojí, jak se seká Minecraft. Takže já jdu sem. Dneska, no možná bych možná, že bych teď šel něco prozkoumávat a mimo sníh. Tak. Vlastně tady není moc vidět. Takže. A já si vezmu nějaký bloky. Třeba proč mám docela halu? Jo. Hlíny mám dost a to je taky na nic, takže půjdu hlínu. A otačím si tím svůj barák, aby to tam šel vidět. Ale první samozřejmě musím natěžit více hlíny. Jako ale já tu hlínu fakt teďka potřebuji. A tak mám tady prostě takovéhle schody. Takže 20. A co jsem mohli jít, snad bude stačit na to, abych si označila barák. Doufejme, že jo.
Tak vyskočím se. A teď. To neřeším, že to ve vzduchu. Tak to nevytěžím. Už na mapě alespoň vidět. Já to poznám. Tak a co čerte si hlínu. Hej, to tady není takhle, musí, že tam to dal blok. Hej. Já to dám. A teď. Jdu na to vypravu, tamhle blok si nechám. A pak jsem si nevzala. Nevadí. Mám železné. Jo. A jenom pickaxe. Teda jenom sword. To mám namířil sem, ale jestli... Fajn. Já se tam jdu podívat. Když to takhle obrátím. Tak. Jo, máme ten. Tak bude stavný. Mám díle. Na ten díl bude trochu kratší. Ej, bude vlastně dřevo tady. Bude tak daleko a tak daleko nechci jít. Já chci jenom tady to tak prozkoumat z toho okolí a když tak si postavím barák. Takže zase v videu samozřejmě naplánuje se vás to dělat moc. Takže to video bude takové kratší. Snad vám to nevám. A zatím čau.